Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u dalšího vlogu. Po dlouhé době je tady opět vlog, no a rovnou se pustíme do toho, co vám chci všechno říct. První věc, kterou mám na srdíčku, kterou vám chci říct, takže tenhle týden je poslední, kdy vidíte tenhle držák. Nejenom to, že se mi to přestalo líbit, tak jak když se dívám na záběr, tak mě to vadí z praktického hlediska. Já jsem původně si říkal, že to bude super, že se mi jako ten držák líbí, ale líbí se mě na něm, jak si ho můžu tak jako různě takhle vodit po stolech, můžu ho dát tam, kam chci, jo? že mě nebe překážet, jak když si dám rameno. Akorátže že mě to začalo vadit v případě toho, že natáčím produkty na stole, ať vapingový, nebo cokoliv jiného já musím dávat tu ruce okolo a prostě mi to překáží. Logicky mi to prostě překáží. Takže jsem si objednal rameno. Objednal jsem si ho z Alzy, kde jsem věděl, že bude rychlé doručení. I když samotnou Alzu moc rád nemám, tak vím, že doručení je tam opravdu rychlý, téměř skoro okamžitý. No, akorát, že nešlo to objednat do boxu, což jsem si říkal, aha, tady bude problém, protože už budu postrádat tu rychlost. No ale říkal jsem si, že bude to furt v pohodě, jo, doveze to DPDčko, PPLko, kdokoliv. No, to se nestalo. Oni to nechávají doručovat Českou poštu. A vzhledem k tomu, že to nechávají doručovat Českou poštu, tak to doručeno nebylo. Jo, teďka de facto, kde je balík? Musím se pak podívat na sledování, kde je asi balík, protože uh, bylo odesíláno ve středu. Ve čtvrtek byl svátek, tak jsem očekával doručení v pátek, ale říkal, že to doručil v pátek a nedoručili to v pátek. Takže nemám rameno, proto tenhle týden budu vidět ještě s tímhle, takže čekám na rameno a těším se, až uh, bude rameno. Potom budu ještě uh, řešit uh, zvukovku ale to už vám může být to už vám může být úplně jedno. Takže každopádně těším se těším se na rameno. Další změnu, kterou budu dělat tak většina makrozáběrů, většina záběrů, co vidíte, detaily u mě na stole, tak jsou z 90 mm makroobjektivu, který je 2Q1. De facto 2 1 nemám šanci při recenzi využít, ale půjdu do širšího ohniska, budu používat teďka širší ohnisko 50 mm, ale bude to stále 1Q1 :1 objektiv. Takže záběry by mohly být v recenzích teďka trošičku jinačí. I když tenhle týden byly ještě recenze z původních objektivů, ale to je úplně teďka jedno. No, ten tak jako do budoucna, abyste věděli. No a teďka přejdu k tomu důležitýmu, proč jsem si řekl, že natočím vlog, protože se snažím točit vlogy jenom, když mám něco důležitého, nebo aspoň považuji to za důležitý, či za zajímavý. 11. října. Pokud máte Netflix a pokud nemáte Netflix, tak doporučuji mějte Netflix. Výjde film, který se jmenuje Husté mraky, výjde na Netflixu přesně 11 řína, nebo když to nebude film, bude to miniserie, takže to bude kdyby asi na seriál. Žánr je tam TV seriál podle knihy, naučné TV, pořady o vědě a přírodě, dokumentární seriály. Takže ne film, ale seriál, miniserie a začíná 11. října. Vnes to husté mraky vzestup a pád firmy Júl. Myslím si, že pokud se něco točí o vapingu, tak to úplně nebude v tom dobrým. A já když vám přečtu, co tady je u toho napsaný, Dokumentární seriál o dravém startupu, který díky prodeji elektronických cigaret vyroste v miliardový podnik. Jeho úspěch se ale začne vypařovat s příchodem epidemie. Tohle, když jako si člověk přečte, tak si řekne, OK, hele, tak to bude asi o tom, jak prostě strašně rychle se dostali, dostali jakože nahoru, jo, jak udělali úplně biznis, že tam bude super biznis. Ale ono, když si pustíte ten trailer, tak zjistíte, že to není jenom jako o firmě Joule, o tom jak jako se dostala nahoru a jak udělala perfektní business, ale vidíte tam co dělal vaping s dětma, děti na dýchacích přístrojích, výpovědi dětí nebo holky o tom jak nemohla dýchat díky vapingu, jak je vaping extrémně mezi dětma, jak je obvinění obvinění u soudu, že prodávají jed pro děti. Takže de facto v tomhle miniseriálu, nebo v, to, v, to, v té sérii, v seriálu, to je úplně teďka jedno, v čem to je, každopádně to bude na Netflixu, tak bude vaping stavěný jako zabiják. Aspoň co jsem já tak nějak nakoukal z toho, z toho traileru, nechci to úplně nějakým způsobem z toho dělat jako wow a ještě tomu jako přilívat nebo to nějakým způsobem zveličovat a podobně, ale ten trailer na mě působí a je to jenom trailer tak na mě působí tak, jakože nějaká firma se rozhodla, že chce zničit uh, prodej cigaret, což v tom traileru ukázaný. Uh, vznikl Juul, začal se prodávat, začít to dávat celebritám, jo, uh, aby se dělala obrovská propagace, reklama, protože když chcete udělat reklamu, pošlete tomu někomu, kdo je známý na sociálních sítích a tak dále, jo, nějaké celebritě. Takže jak, uh, jak se dostávali, jak kdyby k moci, jo, když se tak dá říct, jak začít vládnout tomu uh, trhu, všichni prostě znali Juul, ale pak už tam přichází to, jak je to mezi dětma, jak je to lákadlo, pro děti, jak to jsou všechny děti, a ty důsledky, které pak s tím přichází, ty následky s používáním těch e-cigaret džul, tak jak jim kolabují plíce a tak dále. A tak, dále a tak dále, Samozřejmě, když si to vezme tak jako logicky, tak prodej elektronických cigaret je od 18 let. Já nevím, proč někdo řeší záběry dětí jo, v, tom, v tom seriálu, v těch ukázkách, proč někdo řeší děti. Proč neřeší, nenatočí seriál, jak klasické cigarety uh, ubližují dětem a neukážu tam záběry na 12-letý dětská, tady třeba na cejlu, jak jede jedno cigáru za druhým. A podobně schválně jsem uh, nic nejmenoval, nic, na nic nepoukazoval. Uh, myslím si, že každý bude vědět třeba, o čem mluvím. Každopádně, uh, proč se to, tohle nenatáčí, nebo co dělá? alkohol s dětma a, a tak. Samozřejmě nedá se to jako srovnat jakože alkohol a děti a elektronické cigarety a děti, protože přece jenom myslím, že uh, vapuje asi víc dětí než pije alkohol, těžko říct, to nemám žádný průzkum, takže ten tak jako můj názor. Každopádně uh, tam je poukázaný v tom uh, v tom seriálu uh, na to, jak byl prostě na, na těch dých měl napojený dýchání o plíce a a tak ta, uh, tam kládal, jak prostě to dusilo a podobně. Já úplně jako nevím, no. Já když si vezmu to, že jsem začal kouřit klasické cigarety asi ve 13 letech, jsem to zkoušel podobně a o cigaretách se ví, jaký mají účinky na lidský organismus, co to dělá, co to dělá s plícem a kolik je tam toxických látek a veškerého bordelu a myslím si, že moje 13 lety plíce zvládaly kouřit cigarety, auto, běhat a hrát prostě fotbal a normálně fungovat. vyvinul jsem se v normálního, v úvozovkách normálního člověka, který přešel asi v kolikati letech, v nějakých 28, v 29 20 letech přešel na vaping a stále dýchám, je mi 35 let. A já rozumím, úplně přesně rozumím tomu, co může být argumentovaný, že ty dětské plíce jsou ve vývoji, což je pravda. Ty plíce se vyvíjí, jo, ten dětský organismus, pro něho to může být rána, ale pro něho je rána cokoliv, co dýchá, dýchá, venku, protože čistý vzduch ten tady, a třeba ani u nás v republice moc jako nemáme. Jo, jsou v místa ve městě, kde opravdu nemáme čistý vzduch a myslím si, že při určitým rozboru by se zjistilo, že co obsahuje, obsahuje elektronická cigareta co obsahuje ten border, který je ve vzduchu, který dýcháme, tak by se všichni mohli hodně divit. Takže za mě je to celkově hodně nafouknutý tak, aby to určitým způsobem pouze poškodilo vaping. Protože já neříkám to, že že to je zdravý, prospišný a tak dále, protože ten nejdůležitější argument, který vám můžu říct, je to, že do plic patří pouze vzduch, je o to, co dýcháme, i když není moc čistý, tak tam patří vzduch. Řekla to i doktorka Králíková, když jsme řešili rozbor zdraví a škodlivost elektronických cigaret versus Icos a podobně, že do plic patří pouze vzduch. Nepatří tam ani IQOS, ani klasické cigarety, ani elektronické cigarety. Ale pokud by si měla vybrat, tak by radši sáhl po elektronické cigaretě, která je méně škodlivá, jak klasické cigarety nebo IQOS. No, jsem hodně zvědavý, jsem hodně zvědavý na ten, na, ten, seriál. Určitě už mám nastavený jako připomenutí, protože mám Netflix a mám rád Netflix a jsem na to, jsem na to fakt zvědavý, jak si to pustím. Určitě bych tady jako neřešil, co to ten Netflix udělal a tak dále. Netflix je platforma, kam de facto tvůrce, pokud splní požadavky na kameru, úroveň a tak dále, může propašovat svůj vlastní film. Takže kdyby ve vapingu byla komunita, jakože by byla velká komunita, která by chtí, s tím ale chtěla něco udělat, sehnal by se štáb, všechno by se zadotovalo úplně těžce penězma, tak si myslím, že by šel natočit uh, úplně jiný seriál nebo jiný film, který by opravdu mluvil se zkušenými odborníky a tak, jako oni se snaží určitým způsobem poškodit vaping, tak ten druhý film nebo seriál by ho ukázal spíše v jiném světle, v takovém tom reálnějším světle. Ale to jen tak, jakože uh, pro zajímavost, jo, protože na ten Netflix opravdu uh, můžete dostat skoro co chcete, pokud to má úroveň. Takže já jsem hodně zvědavý, já nebudu předbíhat, uh, viděl jsem trailer a. Vždycky se samozřejmě trailery dělají tak, aby to člověka upoutalo, takže to může být vytržený celý kompletně z kontextu. Ale už jsme si všimli v historii, a není to tak dlouho, co se řešili dýchací problémy u vapingu a tak dále. Ale na druhou stranu už vyšlo hodně odborných studií a tak dále, které poukazují právě, že na to, že tam ten problém jako s tím dýcháním spojený s vapingem není. Je spousta astmatiků, je spousta lidí, kteří měli problém s dýcháním v případě toho, že kouřili klasické cigarety a po přechodu na vaping se jim to kompletně zlepšilo. A myslím si, že nejlepší, toho nejlepšího by samozřejmě dosáhli tím, kdyby nekouřili a neinhalovali nic, co do těch plic nepatří. Já na sobě můžu poznat, že oproti cigaretám dýchám líp ale vím, že kdybych nevapoval, tak bych dýchal ještě o to líp. Neznamená to, že jako špatně dýchám, ale že se samozřejmě zadechávám, což může být i tím, že jsem trošičku opticky narostl, jakože mám nějaké proporce, které jsou děsně sexy a rozumíte mi, jo? Takže úplně nebudu říkat to, ale vím to třeba u potápění, u potápění že, že samozřejmě nemám, nemám tu kapacitu nebo ten obsah plic takovou, jakou jsem dřív měl. Což nejde úplně zase posuzovat, jo, nemůžu zase hodnotit to, co jsem měl třeba v 15 letech a to, co mám teď v 35, což logicky. Jo, já se já občas žiju, nebo občas žiju, jakože mě je 15, No, on to tak někdy prostě vypadá. Jo, ale dám příklad. Jednou jsem řekl, že jsem disky perfektně šplhal a zkoušel jsem tak před pár rokama, jakože budu šplhal po stromě, vyskočil jsem na strom, narazil jsem si vajca a zůstal jsem vysel na stromě. Takže nebudu se vracet zpátky to, co bylo v 15. Ale prostě do plic. Víte, co patří do plic? Prostě to, co dýcháme vzduch. No. Takže tímhle bych asi uzavřel uh, téma tohohle, uh, seriálu. Myslím, že jsem to natáhnul, co nejvíc to šlo já se napiju a pokračujeme. Teďka v sobotu byl u mě patronský sraz ve Valticích a sjeli se lidi z celé republiky. Nebylo nás moc, ale musím jako smeknout, že někteří jeli až 400 km kvůli pár hodinám, kde, kde, jsem s nima byl, nebo kde jsme tak nějak byli. Takže jako smekám. Jsem strašně moc rád a ještě jednou děkuju lidem, co dorazili. Pokecali jsme, najedli jsme se a tak dále. Uh, nejlepší bylo, když jsem šel na záchod a jenom jsem slyšel, jak mluví Pinklica, že doufá, že už půjdou brzo do... <laughs> celý ten stůl. Uh, jo, to, já jsem jako zakázal délko, že nebudem tam obtěžovat prostě ostatní hosty. Protože mě to třeba obtěžuje, i když uh, vapuju, tak uh, by mě obtěžovalo, kdybych já jedl a někdo tam prostě foukal délko a foukal mě to do jídla nebo na mě. Jo, to stejně i s cigaretem a tak dále, prostě bych mu to nadspal do ánusu. Hrozně moc by mě to obtěžovalo i když jsme prostě venku a to jde na tebe, takže respektovali všichni to, že tam nepřevodí dělko. jeli jsme na MTL, bylo to fajn. Pak jsem řekl až v 6 hodin, že odcházím, ať si dělají, co chcou, tak to už mě bylo asi úplně, úplně jedno. Ale bylo to super, bylo to super, moc rád jsem všechny, všechny viděl. Tak pokud nejste na Patreonu a budete se chtít se mnou někdy potkat, tak určitě zase někdy bude další sraz, tak budete moc dorazit. Říkám právě na Patreonu, protože dělám srazy, nebo dělal jsem sraz pouze, pouze pro Patrony. Jo, takže bylo to fajn, bylo to fakt moc fajn. Po dlouhé době jsem se viděl, vidělo takhle s lidma, co vapují a tak dále, protože buď jenom pracuji, nebo natáčím, nebo střílím, nebo jsem z rodinou a tak dále. Takže to bylo fajn vidět pohromadě hodně vapujících lidí. Jinak mám teďka na BF1 si hru s těma vzduchovýma vložkami a zkouším, co mě nejvíc vyhovuje. Tak musím říct, že mě nejvíc vyhovuje 08 a s jednou spávkou. Tam dostávám takový ten utažený potah, který mě vyhovuje i na ochutnávky, který mě baví, ale ještě si s tím tak nějak pohrávám, takže brzo, brzo, brzo bude recenze. Já jsem měl teďka takový nutkání, on vyšlo uh, nový GFXO uh, středoformát, nebo mini středoformát, protože to úplně není rozměrově senzorů úplně jako středoformát, ale v digitálním světě už se tomu říká středoformát, nebo chcou tomu říkat se středoformát, Fuji tomu říká uh, super full frame, protože to je kousek větší, jak full frame. Každopádně vyšlo GFX uh, 100. Verze 2 stojí 200 tisíc rovných, nebo 199 999 nebo 200 tisíc, a měl jsem teďka takové jako úplně nutkání, že si říkám, tyjo, prodal bych A7 štverku, prodal bych A7R 5 GM objektiv a tak dále, koupil bych si GFXO, a já když jsem si furt říkal, wow, měl bych jako skoro středoformát, natáčel bych klidně na něho a recenze, a když jsem si pak porovnával kvalitu, díval jsem se, co leze z A7R5, prostě, a když jsem teďka fotil, fotil dětská, fotil jsem teďka před svatební focení, a když se prostě dívám, co leze z těch 60 megapixelů z toho obrovského dynamického rozsahu, co ta A7R5 má, tak ten, ten posun v kvalitě tam jako určitě je, jako 100 megapixelů 60 megapixelů, co mám, už když si vezmete 60 megapixelů, je prostě brutální, tak Úplně bych si tolik nepomohl, jak by člověk ho očekával, protože bych přišel o tady ten betelnej prostě autofokus a skla F12 a F14. Ale musím říct, že teda jako hodně hodně zajímavý to gfixo, Možná jednou časem třeba přikoupím na jako tělo třeba jenom na portréty s něčím. Ale musím říct, že mě, teďka, že mě to teďka, jako celkem nadchlo, že obnovili tu stovkovou, že ho předělali, upravili a úplně nový tělo. Já ani nevím, proč vám to říkám, a říkal jsem si, že vám to řeknou, že mi to připadá jako hodně zajímavý, protože Petra teďka prodával jeho GFIXO stovku 100, 100 SK a chtělo za něj pouhých 78 tisíc, když chtěl stojí 160 nebo 150. Docela, docela fajn, když to měl jenom 30 tisíc nacvakaný. No a přijdeme na poslední téma. Zajímá mě jedna věc a to je ta, budu rád, že mě to napíšte do komentáře. Kolik z vás nebo kolik lidí je mezi váma, co si dřív motávali a přišli třeba na pody, že už jsou prostě jenom v podech a ten DIY vaping je nezajímá. To je první část otázky a druhá část otázky je ta, jestli si myslíte, že má smysl se pověnovat Uh, určitému, jak jsem to naznačil hned na začátku, pokud jste poslouchali, nechci říct úplně dokumentu, ale takovému uh, videu o vapingu, jak působí uh, na lidi z nějakého dlouhodobého hlediska, jo, ty, co už vapují třeba XXX x, x let, uh, na nový vapery a tak dále, jak to na ně působí. Pak samozřejmě nějaký názory lékařů, podložený různý analýzy a tady tyhle věci, pozbírány z celého světa, ke kterým se budou vyjadřovat třeba odborníci a tak dále, protože když vidíš třeba rentgen plic, tak ty tam toho tolik nevidíš, tak jak k tomu může mluvit odborník. Takže jestli by vás zajímalo takový, takový video, Uh, jestli to má smysl, nebo si myslíte, že toho už bylo natočeného a řečeného dost. Tak to mě napište do komentáře. Já neříkám, že se do toho pustím hned. Jo, že prostě vezmu příští den kameru a půjdu točit a tak dále. Tenhle projekt mám v hlavě už hrozně moc dlouho. Uh, už od prvního rozhovoru, který jsem natáčel s doktorkou Králíkovou před pár rokama, tak jsem se chtěl pustit do tohohle tématu, do takového jak kdyby, dokumentu. Už jsem měl sehnaného i jednoho doktora Splicního. a uh, pak to samozřejmě padlo, protože nebyl čas. Teďka toho času ještě o tolik míň. Ale říkal jsem si, že když krůček po krůčku během roku něco natočím, tak si myslím, že příští rok, třeba v půlce roku, bych mohl něco takového vydat. Ale zajímá mě, jakým způsobem nebo jestli si myslíte, že to, má, že to, má, význam, že se do něčeho takového mám pouštět. Já tady nebudu spouštět něco jako kampaň, pošlite mi peníze, natočím vám dokument a tak dále, ale určitě bych byl rád, kdybyste se připojili, připojili na Patron, mohli mě tím pádem i trošičku podpořit. Ale samozřejmě napište, jestli si myslíte, že tohle má smysl, protože toho času je málo, mám ho opravdu málo, věnu se ještě i Lukostřebě a svýmu druhému kanálu, takže to nebude hned, ale tak nějak postupem času si myslím, že kousek po kousku bych mohl potočit, pokud si myslíte, že to má smysl. Já samozřejmě dělám všechno, co si myslím, že má smysl hlavně pro mě, jo, takže na jednu stranu by mě na vašem názoru nemuselo vůbec záležet, ale i přesto v tomhle tématu ohledně téhle věci mě zajímá váš názor. No a ještě jedna taková menší suvka pro všechny výrobce, prodejce v České republice a tak dále, kteří se dívají třeba na tohle video. Hodně mě chodí nabídky o spolupráci a podobně, já všechny ve slušnosti odmítám a občas se setkávám s takovou jako nepříjemnou věcí, jako že ten člověk na té druhé straně, který rozjíždí ten shop nebo už má rozity a tak dále, je rozčílený z odmítnutí a někteří jsou i hodně nepříjemní a někteří dokážou i psát nehezké věci ve skupinách, něco o aroganci a tak dále. Já bych tohle chtěl uvést na pravou míru. Já jsem odmítl výrobce jako je Geekvape, Odmítl jsem i nový zařízení třeba od Asmodusu předtím poslal jsem, poslal jsem pryč docela dost velký věhlasný značky z důvodu času. Nechávám si pouze pár výrobců, od kterých mě jejich zařízení zajímají jako na spolupráci. A co se týká českých obchodů a celkově všech shopů, tak spolupracuji už několik let pouze s jednou firmou a to je Vaporism. S Vaporism spolupracuju opravdu roky, Myslím si, že naše spolupráce je velice přínosná pro všechny a já si Vaporizm takhle jako celku celého týmu, vaporizm neskutečně vážím. Takže já nemám potřebu, nemám čas a ani nechci spolupracovat v téhle době, v tomhle roce, třeba i v příštím roce. Já nikdy nemluvím jako tak do budoucna, ale nemám, nemám čas ani zájem spolupracovat teďka s jiným obchodem a s jinou značkou, než, než spolupracuji. Opravdu těch značek, který, který píšou, je dost a někteří jako nechápou, proč nechci. Jo, prostě nechci, co je na tom, co je na tom složitý. Jo. Já jsem dřív spolupracoval třeba, co se týká ještě zahraničí, tak s Esmokem, ale už spolupracuju pouze, pouze s Vaporism a mně to stačí. Já jsem maximálně spokojený. Do komentářů mě napište, na co jsem vás, se vás ptal, budu moc rád, když mě, když mě odpovíte ohledně toho seriálu, napište, napište všechno, klidně napište mega dlouhý komentáře, já si je rád, rád počtu. No a tady nahoře máte patron. pokud byste chtěli podpořit mě, chtěli byste podpořit moji tvorbu a já jsem se ani nepodíval, kolik mám odběratelů, počkejte. Už mě zbývá jenom pár odběratelů do 20 tisíc odběratelů, takže pokud ještě nemáte odběr, tak poprosím, klikněte na tlačítko odebírat. Možná v, den, kdy se na tohle video díváte, už těch 20 000 je, možná není. Pokud není, tak klikněte na tlačítko odebírat kanál, ať už to zaokrouhlíme. Bude to vypadat o něco líp. No a to je asi všechno, co bych vám chtěl říct. Pokud vás zajímají moje videa, baví vás moje tvorba, tak se mrkněte i na kanál Noit Archery, Noit Archery, kde natáčím videa o lukostřelbě a mám to rád, baví mě to. A myslím si, že by vás to třeba mohlo taky bavit. Tak a už je to všechno. Mějte se a klasicky zdarec.